Čau lidi, vítám vás u dalšího videa dneska, tak si spolu ochutnáme tuhletu dubajskou čokoládu. Dejte like a odběr a jdeme na to. Takže dubajská čokoláda je na internetu hrozným trendem, ale už to moc nevidím, ale byla hrozným trendem. Takže já ji tady mám, protože u mě byl kamarád a dal nám to. Ještě takhle vypadá. Já si myslím, že je nějaká turecká, se podívám na složení. Vyrobeno v Turecku. To je Turecko. Takže vlastně dubajská čokoláda z Turecka, dala by se říct turecká čokoláda. Tak, já nebudu zdržovat a jdu to otevřít. Takže těším se docela. Já už tam to trošku cítím. Mě se kousek ulomil. Ne, mě se kousek ulomil. Dobře, tak takhle vypadá, ale mě se tady kousky ulomily. Mě se tady kousky ulomily. Nevadí. Ale ještě jednou. Takhle vypadá. Je docela pěkná. A takhle vidíme ten vnitřek. Já to zkusím ulomit. To musíte vidět. Já vám ještě tady ukážu najednou. Jako, jde tam vidět ta pisáce i ten kadajf tam moc nejde vidět, ale jako já to ochutnat ještě jednou, takhle to vypadá. Vypadá to teda docela dobře. Já jdu do toho 3, 2, 1. No. To by bylo jako kdyby mi to... To dobrý, ten kadajf tam mega super. Kdo neví, co je kadajf, tak to je vlastně řecký. Nevím, ale je to něco řecký. Jako... Všechno tam jde cítit, jak má. Dal by jsem tomu nějak 6, 7 z 10. 6 až 7 z 10. Je to dobrý, ale není to nejlepší. Protože vždycky, tak oni vždycky říkají, to je tak dobrý, budu si to vždycky kupovat, protože jsem si myslel, že to je vždycky ten overhype hit, který to znamená jako něco, víte, jak byl Prime, že lidi říkají, to je dobrý. Za prvé, já jsem ho měl, ale stálo třeba 326 korun. To je samý ta čokoláda, vám potom řeknu, jak stála, protože jsem ji jednou viděl a vlastně to bylo, vůbec to nebylo dobrý. Tahle ta čokoláda, tak má stát nějakých, já si myslím, že připočně skoro 200 korun, ale jako znova by jsem si ji asi nekoupil, nebo možná jo, ale jako nebudu určitě milovník dubajské čokolády, to vám takhle řeknu, nebudu milovník. Tak ještě něco chci říct. Já chci dosáhnout, prosím, 10 odběratel, chybí nám poslední odběratel, poslední. Já chci, aby jsem to dal, protože já nevím prostě. Já budu hrát, jako kdyby jsem dostal 100 000 odběratelů. 100 000. Tak to jsem chtěl říct, ale ty dubajskou čokoládu asi nesním. Ještě jednou, kde jsme ji koupili. My jsme ji viděli v Globusu, jestli znáte. Tak tam byla a bylo jí tam třeba 3 balíky vedle sebe. Třeba 6 balíků takových těch krabiček vedle sebe a v další místnosti tak by bylo tak 10. Hrozně moc, ale vyplatí se to. Každý má jiný chutě, každému něco jiného chutná, takže já bych to dal, že
můžete to zkusit, ale zase je to hrozně drahý. Někdo je třeba pravá čokoláda tak stojí, nevím, 500 korun. Hrozně moc. Video nemá 8 minut. A to asi ukončím. Takže rád jsem vás znova viděl, uvidíme se u dalšího videa. Plánuju natočit FC Mobile. Ligu mistrů, já jsem už jednou vyhrál, ale vyhrajeme s Liverpoolem, jsem si ho tam nastavil. Takže začneme hrát s Liverpoolem, jsem už asi ve čtvrtfinále, tak začneme hrát. A to vám řeknu všechno u tamtoho dalšího videa. Takže ještě jednou dejte prosím like a odběr, si dostanu 10 odběratelů a mějte se. Čau.